Tak, já vás zdravím po nějaký době zase. Slyšeli jsme se natáčet další díl ze série pro Fitness 007. Tentokrát jsem si pro vás vybral téma, a to téma budou rostlinné bílkoviny. A to z toho důvodu, že v poslední době mi hodně z vás píše, jestli započítávat vlastně rostlinné bílkoviny do běžné stravy, vlastně jakoby příjem klasických bílkovin. Další věcí, proč to něco chci k tomu přiblížit, je, že je vlastně spoustu našich pseudoodborníků, nebo i, jsou to i kulturisti soutěžní, jsou to trenéři profesionální, u kterých slyším názor, jako, který říkají svým klientům, ne, rozhodně nezapočítávejte rostlinné bílkoviny do klasických bílkovin, což mě vždycky jakoby stávají vlastně rozum na hlavě, který nemám. A je to vlastně hrozně směšný. Jo. Takže já bych vám chtěl jenom něco osvětlit k tomu, něco se k tomu vyjádřit, jak to vlastně je ve skutečnosti, aby to pro vás bylo snaží se orientovat. Začnu teda tím, že z logiky věci, prosím vás, jakoukoliv bílkovinu přijmete, ať je to živočišného původu, nebo je to rostlinného původu, vždycky to započítávejte do bílkovinného příjmu toho dne. Tak to prostě je. Tělo stejně jakoukoliv bílkovinu musí v těle rozložit na aminokyseliny. Prostě musí. A je jedno, jestli je to tadyhle z krávy, nebo jestli je to z hrachu. Je to vlastně úplně jedno. Takže takový ty lži a nesmysly, které tvrdí někteří naši jakoby profesionální trenéři, nebo i závodníci, je to vlastně jedno. Nezapočítávat rostlinnou bílkovinu do příjmu kalorického je naprostý nesmysl. Je to bílkovina jako každá jiná. Tam jediný vlastně, proč oni tvrdí, že to není, že to je neplnohodnotná bílkovina, protože to nemá, že každá rostlina nemá celý spektrum aminokyselin, což ve finále není úplně tak pravda, oni třeba skoro celý to spektrum má, ale ty aminokyselin není takový množství, který to tělo potřebuje, takže ho vlastně postrádá tu aminokyselinu, jo? Ale prosím vás, všechny bílkoviny, které přijmete, započítávajte do denního kalorického příjmu. To znamená, že pokud si vypočítáte, dám příklad, že máte mít na den 200 gramů bílkovin, tak ty bílkoviny počítejte jak z těch příloh, teda jak z masa, což je pro vás hlavní třeba zdroj, maso, vejce, dám příklad. Jo, můžete tam mít rostlinné věci, typu, já nevím, soja třeba. Tak vždycky i k tomu masu máte třeba rejži, jo, nebo máte brambory, máte jáhly, dáte si kinou, cokoliv. A tyhle ty plodiny mají taky obrovské množství bílkovin. Takže vy musíte tohle celý spektrum započítávat do svého denního příjmu těch bílkovin. Neznamená, že když máte 200 gramů bílkovin, že těch 200 gramů budete mít vypočítaných z masa, z proteinů. Jo, řekněte si, fajn, mám 200 gramů bílkovin, ale pak, kdybyste si to vypočítali v nějakých kalorických tabulkách, tak zjistíte, že máte třeba dalších 70-80 gramů bílkovin z příloh a z různých rostlinných věcí. To si prostě nikdo z vás neuvědomuje. Takže je to naprostý nesmysl. A to, co ty trenéři tvrdí, tak prostě já nechápu, kde na to berou tu odvahu tohle vůbec tvrdit. Je to naprostá šílenost. Jo? Takže vždycky cokoliv započítávejte. Je to úplně jednoduchý. Lidi si třeba myslí, že bílkovina je strašně, pardon, že maso je bohatý na bílkoviny, že celý maso je pouze bílkovina, že 100 gramů masa má 100 gramů bílkovin, je to prostě nesmysl. Jo, stejně tak si myslí, že dám příklad, 100 gramů ovesných vloček má prostě 100 gramů sacharidů, taky je to nesmysl. Každá ta plodina téměř má jak nějaký zdroj bílkovin, nějaký zdroj sacharidů, tak třeba nějakých tuků, jo. Takže na tohle si dávejte pozor, protože ono jakoby maso není tak extra bohatý zdroj. Vemte si, že když to zprůměruju, nějaký maso má 19 gramů bílkovin na 100 gramů, nějaký maso má 22 gramů, ale ty rostlinné věci je to samý. Fazole, čočka, konopný semínka, jo, nebo prostě lněný semínka, je to jedno. Soja, to jsou všechno věci, které mají naprosto stejný, ne-li třeba o gram, o dva vyšší procento bílkovin na 100 gramů než maso, což jako nikdo z vás vůbec neuvědomuje a vlastně laik to ani netuší. Takže cokoliv započítáváte, opakuju, jakýkoliv jídlo máte prostě, vypočítejte si kalorický příjem třeba na den, víte, že máte mít 200 gramů bílkovin, tak vy do těch 200 gramů bílkovin musíte započítávat jak živočišní zdroje, to znamená maso, vejce, pak tomu máte třeba nějaký proteiny, například syrovátkový protein, máte třeba mlíko, to už je jedno,
jogurty, tak k tomu ale musí započítávat i ty přílohy, které máte. To znamená bílkoviny z rejže, bílkoviny z ovesných vloček, jo, bílkoviny z ořechů, bílkoviny prostě z konopných semínek, z duštěnin. Prostě tohle všechno vy musíte započítávat. Naprosto každá bílkovina, která do toho těla přijme, tak úplně každou tu bílkovinu musí rozložit na aminokyseliny. Jo? Tam jediný, co musíte si dávat pozor, když třeba jste vegan a nechcete třeba přijímat jakoby živočišní zdroje, tak je dobrý u těch přírodních věcí, u těch rostlinných mít tu stravu pestrou, protože tím, jak některé aminokyseliny jsou limitní, je dobrý to míchat. Jako třeba luštěniny míchat vlastně s obilninama, což vám dá vlastně celý spektrum. To, co de facto nejvíc chybí v rostlinných bílkovinách, je aminokyselina metionin a nebo lysin. To jsou de facto dvě nejvíc chybějící aminokyseliny v tom, který vy máte vlastně v živočišných věcech. Takže ale vy, když budete mixovat prostě například, říkám, luštěniny a k tomu si dáte obiloviny, tak to hezky doplníte všechno. Když například dáte hromady fazole z rejží, jo, je to další věc, která vám udělá to spektrum hezky celý. Takže tohle se vůbec nebojte, jenom ta veganská strava musí být prostě pestrá. To je základ toho všeho. Jo, takže jak říkám, prostě nebojte se toho kombinovat prostě ty rostlinné zdroje, což je prostě hrozně stěžení, když nechcete jíst živočišné věci. Každopádně můžete do toho pak zakomponovat samozřejmě i proteiny, jo, a to je ta výhoda, že když třeba jakoby potřebujete doplnit nějaký zdroj těch bílkovin z té živočišní stravy, nechcete třeba syrovátky, protein. Dneska už jsou, já jsem třeba vzal příklad, už i já, že jo, někdo by řekl, že jsem prostě kulturista, nebo to, nikomu to vadí hrozně, že jo, že jsem hrozně chytrý a přitom jsem úplně blbej pro ně, protože jsem kulturista. Každopádně i já to používám, je naprosto skvělý zdroj vlastně bílkovin. Dneska už se dělají ty veganské věci, organický jsou, a máte to krásně složený, jo. Jsou ty proteiny vlastně z hrachu, z nindy rejže, z kinoy, chia semínka, prostě amarant. A je to super kombinovat, vůbec nemusíte, tam vůbec není nutnost toho, abyste třeba měli samotnou syrovátku. Já třeba taky dělám večer, udělám koktejl, nebo i ráno, dám si třeba jednu odměrku jakoby rostlinní bílkoviny a jednu odměrku syrovátky. Jo, tam pak to spektrum aminokyselin široký, máte ty zdroje různý, navíc ty rostlinné věci vám přinesou spoustu vlákniny, přinesou vám spoustu nových nutrientů, než jenom prostě ty živočišný. Takže dneska bejt váma vůbec bych se toho nebál, prostě nebojte se mít třeba půl na půl rostlinní zdroje a půlku prostě živočišných, jo. Takže vůbec na tohle nezapomínejte, ale hlavně, jak říkám, započítávej naprosto všechno, úplně proto pro vás, jakoby pro lajky je nejjednodušší. I když si nechcete vážit třeba každý gram, ale nemusíte si opravdu vážit každý gram jídla. Ale zkuste si tam načrtnout si, stáhněte si prostě kalorické tabulky, nebo máte to MyFitnessPal. A tyhle aplikace vám všechny vypočítají vlastně, co jíte, a započítává to právě i bílkoviny z těch příloh. A vy tak se dostanete, přesně víte. A já jsem to zažil s mýma klientama, nebo lidi, kteří znovu přišli, že najednou si mi řekl, hele, zapiš si prostě to, co jíš do tabulek. Tak oni mi řekli, hele, ale jo. Nebo mi tvrdili, že mají 200 gramů bílkovin, pak jsem jim to vypočítal, říkám, ale ty tady máš dalších 80 gramů bílkovin prostě jako v přílohách. Jo, a oni na mě koukali prostě jak z vesmíru, takže to lidi si vlastně běžně vůbec neuvědomují tuhletu část. Takže říkám, ještě jednou opakuju, jakoukoliv bílkovinu tělo přijme, už mám, chtěl jsem říct strašně něco důležitého a vypadlo mi to. Což je důležitý a spoustu lidí si to myslí, že musíte přijmout v každém jídle celý spektrum aminokyselin. Vlastně je to jedno z největších dogmat, který jsem jakoby zažil, a lidi si to dneška strašně myslí, že vy máte tam příklad 6 porcí jídla a každý z těch 6 porcí jídla musí obsahovat úplně naprosto celý spektrum aminokyselin. Není to pravda. Když bude v nějakém jídle chybět prostě tam příklad metionin, tak budete ho mít zase ve třetím jídle, je to úplně jedno. Tělo prostě funguje na bázi několika dní a rozloží si ty bílkoviny a veme si ty aminokyseliny, které zrovna potřebuje. Ty třeba. Jo, takže což je strašně důležitý. Nemusíte dbát na to, aby úplně v každém jídle bylo celý spektrum těch aminokyselin. Vy musíte dbát na to, aby v tom dni rozloženým opravdu všechny ty aminokyseliny byly, ale ne v každém jídle. Takže to je strašně důležitý. Mě to vypadlo, úplně mě to trápilo, když to se dostali video kvůli tomu. Ale vzpomněl jsem si, takže jsem rád za to. Jo, takže to jenom tak za mě prostě, abyste se trochu dokázali orientovat v těchto těch věcech. Je to strašně důležitý.
A nebojte se zakomponovat opravdu ty veganské věci, protože jsou i daleko, jsou prostě super zdravé bílkoviny, nemusíte být jenom maso a vejce. Máte tu prostě skvělou kinou, jo. Máte prostě i proteiny prostě z hnědý rejže jsou skvělý. Jo, někdo soju má rád, prostě těch variací je nepřeberný množství. Vemte si, že třeba úplně nejbohatší zdroj bílkovin, kam se třeba hrabe, já nevím, maso, na spirulina chloralu. Vemte si, že třeba spirulina chlorala mají kolem 70 gramů bílkovin na 100 gramů. Jo, když bychom to vzali úplně do detailu. Ale samozřejmě to nejsou věci, které můžete jíst ve velkém množství, to už tomu tu dělá špatně. Proto se to spíš může doplňovat jakoby pár aminokyselin. Ale kdybyste to chtěli brát do detailu, tak prostě tyhle rostlinní věci mají daleko větší zdroj bílkoviny než nějaký živočišná, nějaký maso nebo vejce, jo. Takže to jenom pro případ, ale nejeste samozřejmě velkým spirulina chloralu. No, vám dávám příklad, abyste viděli, že rostlinná říše prostě má velký spektrum těch aminokyselin a těch bílkovin je tam opravdu hodně. Jo. Takže navíc prostě z těch rostlinných věcí máte spoustu vlákniny a dalších zdravotních benefitů. Takže za mě asi takhle, snad vám tohle pomůže trochu zorientovat a nebudete už mít pak takové otázky a prostě bude to pro vás všechno snazší. Jo, takže započítávajte do toho denního příjmu bílkovin naprosto všechno, co sníte. Z příloh, i z masa, z vajec, prostě všechno. Takže mějte se fajn, my se s váma loučíme a brzy se zase uvidíme na viděnou. Mějte se, ahoj.